takže můžeme bílý praporky, můžeme startovat a chystá se Hradec nad Cvitavou. Pojď, Pavle, pojď, zaber, pojď. Zběhá štafety. Hezký je, pojď, zaber, pojď. Máme krásné počasí. A pojď, Peťo, hezký, zaber, pojď. Memoriál určitě. A pojď, a dupej, zaber, pojď. Takže počasí a sportovní výsledky také. Pojď, Marce, zaber, pojď. Valvar, zaber! Hezky a běž! Dobrý, pojď, zaber! No a běžíme v posledním úseku. Pojď, zaber! A bude se chystat. Dobrý a pojď, zaber! Pojď, Pavle, zaber, pojď. A pomalu se bude chystat. Hezky a jdem, pojď. A pojď, Peťo. Peťo, zaber, pojď. Hezky a jdeme, pojď, zaber. Jdeme. Jdeme do třetího. A pojď, Marce, zaber, pojď. A val. A jdeme. A pojď, zaber, dobrý, běž. Hezký, a pojď. Krásný, jdeme, pojď. A pojď. A jdeme. Hezký, a pojď, zaber, pojď. A běží Duslo z Gruny, první úsek, dobře dopadová, sedíc. Pojď, zaber. A prosím družstvo, že skučím, aby se to mohli vystavit. Zdáme do třetího úseku. Dobře, uložení Němeců, výborně. A za chvíli bude v cíli. Poprosím rozhodčí. Odstartovali jsme Duslo z Gruny. A to má možnost vystavit čas. Wow! Zaber! No a jsme v posledním úseku. Wow! A užijeme svoji produkci z Hadicí a Slepcíny. Podíváme se na rozhodčí.